Zdravím a jdeme dovyklepnout Chezyho. Tak, Karabre je taky pryč. A ještě má dva. A Ivysaura. A bude mít asi Raticate už. No i když, nevím no. Jo, má. Tak, Monkey, to je tvoje parketa. Karate úder. A je po tobě. No je to. No vlastně, že trénuju a jich chytám pořádně dost, furt vlastně. Tak čau. A my se mrknem sem. To, jak tu děláš, kámo. Fuj. Jo, to bych se podíval rád. Díky. No a konečně máme Hemenula 1 kult a můžeme sekat ty hnusný malý keříky. No jo, odpluješ. Počkej, ještě jednou. Ale jo, ještě se uvidíme. Na rozdíl od Yellow verze, tak Thief už se s ním bohužel znova nesetká, ale mě znova ještě jo. A jdem pryč. Tak s bojem, kapitáne. To by mě zajímalo, jestli tam byla i pirátka. No i kdyby, tak už je pryč. A my můžeme taky pryč. No, ale já musím někoho naučit hmlit na kut. Cože, nikdo? Jak to? To není možný. Přece nebudu mít. Ale tak jdeme. Tak dobře, tak ještě se mrkneme sem. A prohlídnem to tady. Awakening. Tady máme drouzí, tu si chci chytit. Doufám, že se to bude moct naučit. Jo. Ať to jde, prosím. Ne. Zatra. Jak to, že se nikdo nedokáže naučit kut? To není možný. Tak budu mít fly, ale nebudu mít kut, takže se stejně včudu. No to je jedno, to budu řešit až příště. Teď doděláme tam tu cestu. No hodilo by se, kdyby se někdo vyvinul, by se to mohl možná naučit. Jo. A Monkey je otrávený, tak nemám lék nahoru. Mám. Tak dobrý. Pokládáš kabely, co tady děláš, prosím tě, jak můžeš pokládat kabely v půlce tady parku, nebo co to je? A no, my jsme se ještě neviděli, ale nikdy na mě nezapomeneš, to ti můžu říct. Vidíš? To bylo podezřelý od začátku. Jsi nikdy neprohrál, no? No. Vždycky se najde někdo,
kdo ti k tomu napomůže. Já mám vlastně tu drouzího, musím trénovat taky. To je první prohra. To je první z milionů. Teď vám, tak chodí se. A tady něco máme, víc defend. To pak hezky prodám. A jak to udělám s tím kutem, jak to, že to nikdo nemůže mít? To mě nenapadlo, že budu mít problém zase tenhle, když už jsem vyřešil fly. Nedoríňo, vyměníme? Dobrý. Seismic to si, jo, to jo. To chci. To způsobí, to bere tolik životů, kolik mám level, takže 26 teďko. No jo. A se nemůžu naučit kut, to je nespravedlivý. Zase elektrikáři. Ej, když mi jde. Dobrý, magneton. Oh, to nevypadá dobře. Sakra. Tak to bylo docela těsný. Rychle se uzdravit. Dobrý. No i máme ještě jedno zapomenutýho. A máš smůlu. Jo, rok tunel. A já nechci přejmenovávat si pokémony, ale někdo tady je. Ne. Tak se mrknem tady ven. Jo, dal se doktorovo ten 30. To nevím, jestli mám. No, nevím. Jak je jenom 25, už 25. No, tak bohužel. Otci musíme počkat. Tady spí nějaký tlustý Pokémon. Tak to se dál nedostanem. A to vypadá, že budu muset zapracovat na tom kutu, aby se to někdo naučil, abych se mohl dostat dál. A no tak. No jo, tak já jdu trénovat Pokémony a doufám, že to nějak vymyslím. A příště už doufám, že to bude v pohodě. Podíváme se na třetí stadion. Tak čau.